Zavolí to. Můžeme udělat Jarku. Jarku, až dáme jí mat na to. A my, teta Hanka, co jí udělat. Co jsme ta? To neumím. Ne, nezničí si to. A to ne, nezničí mě bojí. No já se bojím. Budeš mi před úplně hezký ten, hezká růžička. Kurá, mám kytičku. To je růžička. To je kytička. Růžička. Kytička. Jo, kytička. To je to kytička, já vím. Hele, a co dělá táta? Je práce. A co tam dělá? No nahlas to musíš říkat. Maka. No. Jsi nějaká nemocná, ne? Nejsem. Chceš? A, se mi to padlo. A maminka? Ty. Co dělá maminka? Je doma. A co tam dělá? Vaří. Vaří, jo. A kouří. A to se mluví. A co ten Runda? Pí. No, to je taky lenoch, vej. Ten moje. Je to lenoch? Hele. Natálko, je to lenoch? Jo, je. Hele, a co jsem to chtěla se zeptat? Jak se jmenuješ? A dál? Baba. Já jsem to neslyšela. Ještě jednou. Lenovo baba. Natálie. Nebo baba. Belbička. Jak se jmenuje tvůj táta? Obásek. Jo, básek, jo. Jo. A co děda, víš, jak se jmenuje děda?